Čus, to je Švedenka, dneska je Švedenka z dalšího Minecraftu z Raftu Smaky. Čusí. A dneska lidi, už je to konečně tady, jdeme se konečně kouknout, co teda máme v našich krásných hlubinách pod náma, protože máme krásné lahvičky na to, abychom teda mohli konečně přežít dole pod tou vodou. Máme 8-minutový lahvičky, udělali jsme si je krásně minule a máme každý prostě 3. Můžeme si jich udělat klidně i víc, protože máme to na hodně, ale hodně dlouho. Nicméně, takže dohromady bychom měli mít třeba v nějakých dobech 24 minut pod vodou, já jsem to strašně zvědavý, jak dlouho to dopadne. Ještě samozřejmě všechny věci, co tady mám jako u sebe, tak bych měl dát asi někam do háje, že jo, abych měl prázdný inventář. Máš nějaký taky? Vidíš, mě nenapadlo. No, vidíš. Nemáme na jídlo si nějaký. Já nechám. Mám, jestli chceš, mám 48 mrkví. Já mám, že to mám tak, já si nechal 4 chleby jenom. No, radši i ty mrkve si nechám. No právě. OK, já jsem teda ready, jako se teďko tady předpřipravím a můžeme se do toho rovnou hned vrhnout, já to nebudu zdržovat, lidi, pokud vám bude veliko líbit, dejte like, hodíme si jednu lahvičku a jdeme hezky rychle dolů. Takže počkej, lahvičku ještě bych mohl dát hezky do tohohle, šup, a jdeme se na to kouknout. Já bych chtěla kouknout takhle nějak jakoby ohledně té vesnice, nebo prostě něco takového, kde jsme třeba něco ještě nechali. A samozřejmě i možná těma traderama, viď? Kouknout se na ně. Zlatý nugget za cihlu. No to určitě. Za cihlu. OK, hele, já bych to možná viděl jakože na to, že fakt jako projdeme tady kolem, co máme pod náma věci. Mm-hmm. A hlavně bychom se teda mohli kouknout potom i do té nějaký, do toho, to je moje pevnosti. Můj druhý cíl, ano. Tady jsou naše dveře, které vlastně nefungovaly. No, ano. Tady mám dalšího tradera, ten mi nabízí, no, taky... Zelená terakota. Plnosti, dobře. Teda jako, zatím jsme teda extra nenašli, jo, jako ani bych jako nějak extra neočekával, že bychom něco teda mohli nějak extra něco dobrýho najít, ale uvidíme, těžko říct, jo, nikdy nevíte. Hele, trident mám, tak? Padl mi z toho, co je utopený. Tam mám dalšího týpka, pěkně. OK, hele, já tady mám dalšího tradera a já už jsem i u té pevnosti, nechceš jít rovnou do té pevnosti? Dobře, už tam plavu, chtěla jsem běžím, ale už tam plavu. Dobře, já tady musím teda pozabíjet dva tyhle ty utopen. Protože oni tady teďko obtěžujou našeho pána tradera, takže ano. Dobrý, hezky jsou mrtví, tak a co teďko, nabídneš mi něco? Ne, nenabídneš mi nic, no tak to je fakt skvělý. Co to, ježmaký další trident? Ježišmarja. To si děláš legraci, ne, že mám dva. Říká, já ho můžu aspoň opravit a mám plně opravený. Hele, farmář, už jsi koukal, co ti nabízí? Ne, nenabízí nic. Cože, farmáři? Parchanteren. Hele, myslíš si, že tady i nějaký ironový golem, který má ocas? Hele, pochybu. To asi ne, co? Hele, já jdu dovnitř třeba, jo. Já jsem na to strašně zvědavý, co tam teda najdem, protože vůbec... Hele, vidím knihovníka, anebo i půjdu hned za tebou, ale... Hele, tak ty... ty vogo, těch tady je! Co je? Je, a nechci nic říkat, tamhle vidím tu hnusnou rybu, ta, co má hlídat tenhle ten hrad. Počkej, jako fakt, kde? Jo, tamhle před náma přímo. A jo? A čumkolik tady těch villagerů je? Je jich tady strašně moc, no. Hele, dobře, tak pojďme se teda mrknout se teda vevnitř, jo, jestli tam teda najdeme i toho obřího týpka, toho obřího, který nám dá ten... pomalej swing. Co tak... jsi mi to dál, maso, jenom. Dost tak napad dolů, by to teda. Bylo. Kde je ten hlavní vchod, jo, tady? Vepředu. už tam plavu. Dobře, já to tady teda prohledám. Můžeme tady mít, jestli chceš tu houbu, jo, si můžeme nahrabat. Jo, tu... já mám krumpáč. Jako fakt, jako asi zatím nechci. Tím teda jako nevidím nic, jo, tady, jo. Taký on tady trošku... má být, že jo, v tomhletom, já nevím, kde to přesně je, ale má tam být ta... Jo, v tomhletom, to ten gold, myslím. Gold? Jak jako gold to má být? Taky zkouším zničit, jo, ale těžko říct, jo. No, už to mám, jo, je tam gold. Gold? Goldový bloky tam jsou. Okej. Okay. Tak jako můžem si to vzít, jestli chceš. Teda sice nevím, k čemu nám by byl jako ten gold, ale je tady goldový prostě blok. Dobře, tak bloky, můžeš... Bloky, pardon, bloky. Můžeš si to když tak sebrat, jestli chceš. Já jdu když tak prohledávat někam dál, jestli tady něco ještě najdu. Mám tady villagera, dva villagery, čau hoši. Oni to jsou podobně, že se tady prostě spavnou, nic víc, jo. No jasný. Což je celkem trošku jako škoda, že třeba nemají nějaký special věci, tady už mám guardiany a jich tady hromada. No. Okej, okay, to tak se jo, moc mám nelíbí. Teda 8 goldových bloků. Tak já zdrhám, mám úplně málo HPček. Kousek od tebe. Jo, já si tady vezmu nějaký světla, jo. Jo, to by jako se hodilo. Čhornu, ne, do prčic, ono to vlastně nejsou ty světla, že jo. Když se ti dělají jenom ty krystaly. No jasně, ty... tak z těch krystalů to můžeš vycraftit, ne? Já nevím.
No a 100% si myslím, teďka že jo. Teďka si říkám, jako, že jsem fakt debil, ale fakt nevím, počkej, tak to zkusíme, a, jo. Bože. Ne, že by to vadilo, že to tady zničím. Já mám však by the way i ulitu zkouška, jsem tady získal. Ne, neudělá ti to. No a nějak to potom dohromady dělat musíš, ne? Já nevím, podle mě tohle to jde fakt jenom vykopat tím. Je takhle, silk touchem. Mm-hmm. To by dával logiku, no, ale těžko říct v tomhle. A teda ty villagerové ti nic nenabízej, jo? Jako nabízej, ale jako nejde to nic extra prostě, to je všechno za gold. Dej mi gold. Já chci gold. Mám 8 bloků. Je celkem vtipný, že vojich je prostě jenom gold. Jenom gold, no, mě spíš překvapilo, že ty guardiani, že jsou jakoby tady daleko od tý svý... No jasně, od, to... od toho, tady že... je medúza. O, kde? O můj bože, celkem veliká. Já už jdu k tobě rychle. Vidíš mě? Jo, tady. Jo, to je hustá. To je hustý, co? Ty krásou. Jo, hele, a jako vidíš, že tady těch villagerů je fakt hromada. No, fakt jako ale že žijou tady nemají ani jako tu vesnici v podstatě, že jo? Nemají, no. Já právě, nevím, jestli jsem to někdy říkala v nějakém tom díle, ale já jsem říkala Vendovi, že by bylo hustý, kdyby jakoby, čím dál jdete, takže tam něco bude. Jo, to by bylo taky super, ale ty guardiani jsou dokonce jinak, i tady maky. Oh, jinak vůbec nevím, kolik mám ještě minut. Jo, to já taky nevím, to ono se tím moc neukazuje, no. No právě, tak až nám bude ubíhat bublinky, tak si to dej, jo. Až nám budou ubíhat bublinky. Já třeba když někam doplavím, tak tam něco bude. Hele, tady se to trošku změní, mně přijde. Jo. Decentně. Decentně. Tak ti jdu získat taky, aby si měla trident, jo? Ježišmarja, tady jsou raci. Mám? Mám další trident, super. Máš raky, jo? Mám raky, 2. Můžu ho zabít? Ne. Hele, tam je baby ten zombík. Vodní. Okej. Okay. Tady teda zatím jako nic moc extra teda nemám, tady mám jenom samý korály a mně přijde občas, že se to spíš přede mnou jenom generuje. Jo, mě taky, no. Protože ale taky i samý korály, teďka zase villagery tamhle vidím. Aha. A třeba kdyby tady byly čestky nebo nějaký monstra z ničeho nic, jo. Právě. A přijde mi, že tady je víc těch zombíků, tamhle vidím taky zase trident. Jo, tady je hodně zombíků. Jo. Já furt teda jako se snažím jít jenom jedním směrem, ale jako bohužel nějak se mi to extra jako nevydařuje, jako že by tam něco bylo super. No jasný, to mě jenom samý korály. Jo, přesně. A furt se to jenom generuje dál a dál. Ale vidím delfíny tady, taky aha. Mi to tak přijde, třeba bych čekala žraloka nebo tak. Je tady malý villager, který má už klobouček, ježiš, tak to je roztomilý. Bože můj. Miniaturní, jo. Ty mám ty delfíny, který se sebou hrajou. Jo, oni mě teďka trošku pomohli a někam mě dovezli, jakože jsou rychlejší, že jo. No tak to je jasný, to máš takový ten efekt vodník, ježiš, no. Mara, tady jich je. Jo. Mám tady 5 delfínů. A teď to jde někam dolů. Ale tady je strašně moc ryb. Nebo ne, těch listů. Aha. Já nevím, co to je. No prostě ty řasy. Jo, já to tady mám ale kompletně všude. Ale u konce, mám tady už bedrock. Počkej, jako fakt? Jako stěnu? Jako, no, něco jako border. To si děláš legraci, ne? Ne. A já myslím, že tam jako furt... A jo, já to taky vidím. To si děláš legraci. Jaj, a jakože, my jsme si celou dobu mysleli. A potřebuju lahvičku. Jo, já taky. My jsme si celou dobu mysleli, že to prostě budeme moci nějak takhle jako udělat, že bychom to mohli prostě procházet a že tady prostě něco najdeme ještě special, ale o tady nic není. To nás zklamalo, jak mě je vzkeda. Jo, no. Teda třeba, co já se těším, tak jestli třeba nikdy neudělají třeba i jakoby obecně, jako v Minecraftu, třeba žraloky. Hele, to bych asi kecal, já. Že by to udělali, ale myslím si, že to asi nikdy neudělají. Jako, na to... To přijde třeba škoda. To je spíš s modama, no. To je taky taková trošku škoda, jak říkáš, no. A tak delfíny taky přidali, že jo, tak... No. Od žraloka to není daleko. Můžeš být ráda za delfína aspoň, no. Jo, to jo. Aťko delfíny zase se mnou hezky plavou, to je hezký. Oh, nice. Ok, no, takže bohužel teda jsme dole teda vůbec nic nenašli, což je celkem fakt škoda. Takže se pomalu, ale jistě teda asi jako dokopem teda domů. Doplavem. No, rozumíme si prostě. Ano, já tam teda tím směrem trochu už plavu. Aha. Doufám, že nic teda, nikdo mě nepřekvapí tady během té cesty. Jasný. Zpátky, ale zatím jako vypadá to, že dobrý. Já jako teda taky se snažím jít jako zpátky, ale nevidím tamhle náš raft. Nice, už ho vidím. Já vůbec nevidím. No jakož se nám teda nepovedlo teda najít vůbec nic takhle jako kolem, tak já bych si myslel, že bychom možná mohli to spíš ještě zkouknout ještě teda u nás ty baráky, protože to je asi taková jediná možnost, co bychom teda jako mohli tady jako ještě něco najít. Aha, já jsem našla opět 2 velký medúzy. Jo, to já jsem taky teďko párkrát teďko našel. Jsou fakt jako hezký. Já už jsem ještě tak by pod naším barákem. A udělej ti něco? Hele, ne. Těžko říct. Ah, jo, poison.
pecka, super. Prej, dělaj ti něco, hned makina, hned po ní. No, hele, vlezla jsem do ní a furt nic, ne, a pak až no. Jako, až chápu tě, no. Si to jako moc nelíbilo, no. Ne, no, nevadí, hele, já tady teda taky kouknu ještě nějaký barák, protože tohle ten barák myslím, že jsme vůbec neprocházeli, takže uvidíme, jestli to dopadne dobře, nebo ne. O, OK, rybářský prut, je tam štěstí z moře 2, nezlobnost a námnada. A uhlí dokonce, brambora a mrkev, tak to je cool. Jo, to jde. To se hodí, takže díky hoši. Ukradl jsem vám to hezky. A kouknu ještě, jestli tady nejsou nějaký další baráčky. Očekávám, že spíš asi už moc jich tady jako nebude. Protože to je fakt jako taková ta náhoda, že jsem tady teda jako něco našel. No jasný. Já jsem počkej. Teda už konečně u... No, u čeho? U raftu. Jo, já jsem našel tady potopenou loď. Takže to jsem třeba právě mě si říkal pro sebe, že je celkem škoda, že tady třeba neudělat aspoň nějakou potopenou loď. Ale já mám dojem, že tu potopenou loď my jsme právě už viděli předtím minule, ale že jsme neviděli, co v ní je, ne? Jo, vybrali jsme ji, hele. Tady to je vybraný a tady je taky nějaký knížky, pírko a papír. Takže my jsme ji vybrali tehdy. Aha. Já si vůbec nepamatuju třeba jako jo. Jako no jasný. Já myslím, že zvláštní. Jsem tam vlezla a pak jsem umřela jakoby, ale vzala jsem ty věci. Aha. A ještě čestka. Oh, OK, hele, lazurit, zlatý ingoty, železný nugety, dva ingoty železný a jeden emerald. Pěkně. I bogo, co on mi vlezl, nic, do baráčku mi vlezl ten zombík. Šmaria. A já jsem se právě lekla, co mě to začíná zabíjet. Šmaria, makina, když se lekáte vždycky, tak ty věci je celkem zajímavý. Sorry, no. Ale já když to jako hodím, ne, tak já to hodím, tak já si myslím, že to třeba, že půjdu s ním, s tím tridentem evidentně, ne, musím mít na to asi nejspíš ten efekt, protože to taky je docela škoda. Co myslíš, najdeme tady ještě něco nebo ne? Jo, nevím, tady je taková divná, nebo tady je to trošku níž, jako taková menší propast. Jo, jaký temný to tady je, jenom viď? Jako zmenší, nebo prostě, a pak to jde zase nahoru, takže jakoby asi nic. Myslím se, že už tady asi moc nic jako nenajdem, no, což je celkem opět dost škoda. Opět medúzy, přijde mi, že tady moc nejsou ani ty liány. Počkej, co je to tam, to je zase další korál. Těch tady je, prosím. Ty jsou úplně všude prostě ty korály. Místo toho, kdyby toho korálu tady dali třeba prostě nějakou stavbu, něco postavili dole. Ne, nevěděj ani prd. Ale nic, tak nevadí, já jdu se teda vrátit zpátky zase na raft. Protože já jsem teda taky jdu. Právě jsme nic teda jako nenašli, tak se aspoň uvidíme jako někde zase zpátky na raftu a uvidíme, co bychom ještě dneska mohli ještě stihnout. Víš si, myslím, že dneska už toho moc jako asi neuděláme, já furt nevzal plavu dolů, WTF? Něco stahuje? To jsou ty bubliny. Ne, já jsem furt sám o sobě plaval dolů, najednou zvětšený mi přišel, jak bych nějak blbě plaval, tyjo. Okay. To bylo fakt divný. No, takže teda hlubiny máme teda krásně prozkoumaný, celkem dost málo času nám to teda zabralo, čekal jsem, že nám to teda zabere daleko víc času. Nicméně, my bychom teda se mohli kouknout třeba do shopu, co bychom si teda mohli teda pomalu jistě teda koupit. Měli bychom získat teda netheritovej křemen, celá zajímavý jméno, pro kvarc, že ano. Takže bychom měli teda asi příští jít zase znova do nedru, abychom si nabrali teda kvarc. Ano. A za to, za kobl a za kvarc získáme netherblock, v češtině enderit, ale v angličtině endblock, který potřebujeme na to, abychom si když tak potom koupili portál do endu. Ano. Jenže potřebujeme oko z endru. Jaj. No a to už bude trošičku složitější, protože já vůbec třeba nevím, jak to právě udělat na to, aby se nám tady začaly spawnovat nějaký endermeny a podobně. Možná udělat nějakou platformu, bych řekla. Možná, ale já se jdu kouknout v rychlosti teda do nedru, jestli náhodou se tam nám právě spawnovali endermeny. Možná jo. Že jo, že se tam spawnovali. Možná jo. Já se jdu v rychlosti mrknout, to tady trošičku oběhnu, možná bych mohl i nějaký ten křemen když tak nabrat. Čau, gáste. Tady všude prostě jsou gásti. Takhle to když tak aspoň pár jich takhle tady naberu. A uvidíme, jestli tady třeba když tak nějakýho teda najdu, no. Prostě hodilo by se to, že bychom prostě pomalu listy, jakož máme skoro jako prostě ten raft už dohranej, takže bychom to dokončili tím, že bychom vlastně porazili draka. Nechceš? Můžem. Jo, prostě, že bychom potom udělali prostě nějaký finálový díl, ve kterém bychom prostě porazili draka a bylo by to prostě pohodička. Jinak já už hořím tady, jo, celou dobu. Oh. To je docela vtipný, jak furt to dostává po mě hází. No, jinak jsem teda tady, zatím teda žádného endermana teda nevidím, ale jakože vůbec. Ty krásno, tak teda jako hantění endermenů, hantění nějakých
nějakých perel, to bude jako ještě vtipný teda. Na to se teda netěším. V nejhorším případě si prostě asi budeme muset udělat nějakou endermaní farmu, pokud to teda samozřejmě v normálním světě teda jde, protože toho se trošičku obávám, že nám to asi nepůjde. Přece jenom budou se nám tam spawnovat spíš jako všechny možný jiný monstra, než jako to, co bychom chtěli, že ano. Takže to se jako asi ještě uvidí, ale tak či tak, já myslím, že pro dnešní videjko to bude asi všechno. A my se uvidíme teda ještě tak příště, kde bychom teda začali teda se stavbou toho portálu a možná i na konci poražení draka. To uvidíme, jak to prostě po nějak jako stihnem. Dobrý, uvidíme se příště a zatím se mějte. Čus. Čus.